Oh, easy, this is open Minecraft. It, no, news you can get some server. Oh, I can see a bit on data, see fine, let's see, I appear soon, just then that. It's the game, I do. Then we read the same. Come yes, I see. Did no, our food table doesn't know that, when I food news někdo ovci a nikdo se ještě nepřipojil a nebudu vám dát aviadesu, jo? Neužíkat také zase rovné nebo nic. Můžu setup se jedině já. Jo, jo. Se jedině já, protože se jeden se našel já. Ale nikdo se jí taky připojil. Pak se zase odpojil. Jo, jeden člověk byl, ale pak se zase odpojil. A tady dole nemám nic. Tak jsem řešil. Je to prostě Minecraft server. Jo, jedině, který prostě existuje. Nezají žádný domy, nic. Je to prostě... Nevím, jestli je to nějaký majitel, který by mohl napsat do komentářů. Si to sro, ale už jsou to fakejího, ne fakejího. Jak víte, tak se to nikdy i sekne. Je fakt. Ibu zmíší, jo? Jo, Ibu. Aha. Nic. Jo, a ty zase já. Jo? Já nevím, jestli se něco má. Ale okej, okay, byl, takže to je skvělý server. A nebudu vám říkat vůbec nic, jo? No, takže to je skvělý server. Že není gejfé, že je nic, tady se dá nic rozkrýchovat. Jo, to je ten, no. Tohle, jestli rozkrýchujete. Budete. Ne, jestli budete ví, že prostě tady někdo se prostě bejte. A je to dlouho. Byla jsem šel sobotu, tak jsem si myslel, že hej, jestli už ono to fakt funguje. Je. A jestli jde jméno, stačí krátký jméno a je to pohodě. Takže jo, uvidíme se na další videa. Čus.